Dobrý den, vítejte u videa k písemce z matematiky z 5. ledna 2024. Zadání bude jako PDF odkazovaný v popisku tohoto videa, tak pojďme rovnou na věc. První příklad derivace zlomku 4 lomeno x plus 1 na třetí, protože v čitateli není žádný x, tak se to vlastně ani nemusí brát jako zlomek, ale dá se to derivovat jako mocniná funkce 4 krát x plus 1 na minus třetí. To znamená, že ten konstantní násobek, ta 4, to se opíše. Mocninou funkci derivujeme tak, že ten exponent, čili minus 3, se napíše jako konstantní jako násobek před tu funkci a ten exponent se sníží o jedničku. Minus 3 minus 1 je minus 4. Jo, to je vzoreček derivace x na n, to se rovná n krát x na n minus první. Exponent se dá dopředu jako násobek a o jedničku zmenší. A protože tam uvnitř není x, ale je tam x plus 1, tak musíme vynásobit derivaci vnitřní složky, ale to je tedy vlastně derivace x plus derivace jedničky, to je jednička, tak to tam ani být nemusí. Derivace x je 1, derivace jedničky je 0 a 1 plus 0 je 1, kdyby to tam chtěl někdo mít dopsané. Druhá funkce k derivování, rozdíl dvou funkcí, čili zderivujeme nejdřív první, tu derivaci máme tady a opíšeme minus a zderivujeme tu druhou. To je konstantní násobek, tak ten konstantní násobek opíšeme a derivujeme tady tu exponenciální funkci. Derivace exponenciální funkce je zase exponenciální funkce a když tam uvnitř ten argument není x, ale je tam 2x, tak vynásobíme derivaci vnitřní složky. Další otázka, definice derivace, tak to je jedna ze základních definic. Bylo tam i teda připomenuté, že pomocí limity, aby jsme tam nezapomněli tu limitu dát. Jednotka té derivace je stejná, jak kdybychom klasicky počítali tady tento podíl, ta limita už jednotku neovlivní, čili to bude jednotka té veličiny f vydělená jednotkou té veličiny x. Když třeba derivujeme průměr kmene v centimetrech podle času v letech, tak ta jednotka by byla centimetr za rok, jo? Čili centimetr lomeno rok. Další příklad byl na lineární aproximaci, tak tady je ten základní vzoreček. Otázka je, jestli se může někdy zredukovat na přímou úměrnost, to znamená na vzoreček tohoto typu. Ano, když vypadne tady tohlensto a vypadne tady tohlensto a toto, když si přeznačíme, že bude káčko, čili aby tady toto vypadlo a toto vypadlo, tak se to nesmí v tom součtu nebo rozdílu uplatnit, to znamená, že to musí být nuly. No a odsud teda máme i to tvrzení, že se to na přímou úměrnost redukuje, když děláme lineární aproximaci v nule pro funkci, která prochází počátkem. A další otázka byla na souvislost derivace s monotonií, tak když je derivace kladná, tak funkce je rostoucí a když je derivace záporná, tak funkce je klesající. Druhá otázka byla na diferenciální rovnice typu derivace x podle t se rovná fx. Co to jsou stacionární body a jak rozhodneme o stabilitě, čili stacionární body jsou nulové body tady té funkce f, a čili řešení rovnice fx rovná se nula. A stabilní jsou ty stacionární body, ve kterých ta funkce f klesá. Nestabilní jsou, tady patří nestabilní, pardon, nestabilní jsou ty, ve kterých funkce roste. Třetí příklad, pardon, tady jsme to máme přehozené. Měli jsme napsat matici rotace a úhel teta proti směru hodinových ručiček. Tady nezapomenout, jak se píše teta, někdo to zaměňoval s nulou. Jak to vypadá s inverzní maticí, tak to bude vlastně matice otočená o úhel, matice rotace pro úhel minus teta, čili buď to napíšem takhle, nebo když to chce někdo rozepsat pro ty jednotlivé komponenty, tak se využije toho, že kosinus je sudá funkce a sinus je lichá funkce, čili vlastně to minus se přestěhuje sem. Nebo ještě jinak vezme se matice transponovaná tady k tomuhle tomu. V Bčku byla úloha zjistit, kam se pomocí tady této matice zobrazí vektor 1, 2, čili to musíme vzít jedenkrát ten první sloupec, dvakrát ten druhý sloupec a se čisto vypočítat takovou lineární kombinaci, tak to mám tady. A třetí příklad, nebo třetí část tady tohohle z toho úkolu bylo
pro matici 2, 0, 1, 3 určit vlastní čísla, vlastní hodnoty a vlastní směry. No, čili dalo se využít toho, že když ta matice je trojúhelníková, takže ty vlastní čísla vidím hned v té hlavní diagonále, ale když by na to někdo zapomněl a postupoval tak, jak u obecné matice, čili odečteme v hlavní diagonále lambdu, spočítáme tady tento determinant, tak rovnou to je rozložené na součin, to znamená rovnou můžeme určit ty vlastní čísla dvojka a trojka. Čili určíme, napíšeme si takovouhle soustavu rovnic, jednou pro lambda rovno dvěma, po druhý pro lambda rovno třema, čili tady budeme mít 2 minus 2, to je 0, 3 minus 2, to je 1 a vidíme, že tady tohle z toho prvního řádku nic nemáme, 0 u 1 plus 0 u 2 je 0, tak to je jasný a z toho druhého řádku u 1 krát 1 plus u 2 krát 1 se musí rovnat 0. Tak to znamená, že to u 1 a u 2 se musí lišit znamínkem. Čili třeba jednička a minus jednička, tak to je první vlastní směr. A když za lambda dosadíme trojku, tak 2 bez 3 je minus 1, 3 bez 3 je 0, čili máme takovouhle soustavu rovnic, ta nám vlastně říká, že u 1 se rovná 0, a 0 krát U2 se rovná 0, čili to U2 může být cokoliv a U1 musí být 0. Tak třeba takovýhle vektor 0, 1 je vlastně vektorem. Čtvrtý příklad mělo se rozmyslet, já to tady promítnu, ať si to můžete přečíst, měl se rozmyslet takový paradox, že když třeba máme rychlost růstu cen v korunách za rok a chceme mít změnu cen, tak tu rychlost vynásobíme počtem let. A třeba když to za 2 roky, tak tu rychlost růstu cen v korunách za rok vynásobíme dvěma a budeme mít, o kolik vzrostou ceny za 2 roky. A otázka je teda, proč nám tady tenhle ten součin nestačí, proč někdy používáme integrál. Odpověď je jednoduchá, ten integrál používáme, když ta rychlost není konstantní v čase. Jo, čili když je nějaká proměna. A když by, čili ten integrál je obecnější, když by ta rychlost byla konstantní, tak se nám ten integrál stejně redukuje jenom na násobení. Další část, vypočítat tady tento určitý integrál, tak ten parametr a, to je jenom konstantní násobek, ten zůstane. Mocniny funkce integrujeme tak, že se ten exponent o jedničku zvětší a přidá do jmenovatele, čili z x na třetí mám x na čtvrtou lomeno 4. A když se dosadí horní a dolní mez, to znamená nejdřív horní, potom dolní, odečte se to od sebe, tak máme výsledek. Definice střední hodnoty, tak je, to je jedno z nejdůležitějších využití integrálu, tak tady máme tu definici střední hodnoty. Když ta funkce je lineární, tak ten integrál vlastně ani nemusíme počítat a stačí vzít funkční hodnotu na začátku, na konci a spočítat z toho aritmetický průměr. To byla zase jedna z důležitých pouček, který jsme si říkali v průběhu semestru a zapsali. A jednotka pochopitelně musí být stejná jako jednotka té funkce f. Když počítáme průměrnou hodnotu pro délku, tak to musí být v jednotkách délky pochopitelně. Tak pátý příklad bylo, že jsme měli, jak to tam bylo, napsat logistickou rovnici, tak to je rovnice, která říká, že rychlost růstu je uměrná velikosti populace a volnému místu v tom životním prostředí. A bylo zadané, že populaci měříme v počtech jedinců a čas v letech a měly se určit jednotky tady těchhle z těch konstant. Jo, tak tady, aby se to vynásobilo, tím dělením, aby se ty jednotky zkrátily, aby to bylo kompatibilní s tou jedničkou, tak ta nosná kapacita prostředí musí být ve stejných jednotkách jako to x. Ono to dává i smysl, protože ta nosná kapacita prostředí je maximální velikost populace, kterou ta lokalita může uživit, no a ta bude vlastně měřena ve stejných jednotkách, jako je velikost té populace. A tady ta rychlost růstu, tak aby to po výpočtu tady k té pravé strany vycházelo ve stejných jednotkách, jaký jsou na té levé straně. Na té levé straně tam je to vlastně stejný, jak kdyby
co se týká jednotek, jak kdyby se ty veličiny dělily, čili tam bude počet jedinců lomeno rok, tak aby to dávalo stejnou jednotku i tady, tak ta jednotka toho R musí být převrácená hodnota jednotky času, no, čili rok na minus první. Rychlost poklesu teploty horkého tělesa v chladné místnosti je úměrná rozdílu teplot, čili když tohle bude teplota místnosti, tady tento rozdíl je rozdíl teplot a rychlost se znamínkem minus rychlost poklesu té teploty bude uměrná, čili konstanta uměrnosti krát ten rozdíl teplot. Jedna z prvních diferenciálních rovnic, vlastně, který jsme si napsali hned první týden výuky jako takový důležitý využití derivací. A zase, aby nám tady k obě strany vycházely ve stejných jednotkách, když ta levá strana je ve stupních Celsia za minutu, tak ta pravá strana musí být taky ve stupních Celsia za minutu. Když tady ten rozdíl teploty ve stupních Celsia, tak jednotka tady té konstanty uměrnosti musí být minuta na minus první. A další příklad, rychlost, s jakou roste tloušťka ledu, je nepřímo uměrná té tloušťce, čili tady je ta rychlost, derivace podle času, nepřímo uměrná, to znamená, už nebude na rozdíl od tohoto a tohoto konstanta krát, ale bude konstanta lomeno, ta tloušťka ledu, když mám označenou H, tak K lomeno H. No a když to H je velké, tak tady je velký číslo ve jmenovateli, to znamená, že ten podíl bude nějaký normální číslo lomeno velký číslo, to znamená, že ten podíl bude malý, to znamená, že ta rychlost bude malá. Jo, čili ten tlustý led roste pomalu. No a poslední příklad, tak tam byla zadána difuzní rovnice v tomhle tom tvaru. Čili v tvaru, kdy tam nejsou kvazi derivace, ale jsou tam ty druhé derivace, to znamená, že ten materiál je homogenní a lineární, chybí tam derivace podle času, to znamená, že to máme stacionární případ, nejsou tam zdroje, není tam žádný člen bez derivací, žádný nenulový člen bez derivací, to znamená, že to je bezzdrojová rovnice a je tam rozlišený směr x a y, to znamená, že ten materiál má v různých směrech různé vlastnosti, že je anizotropní. No a tím to máme vlastně hotovo všechno. Takže děkuji za pozornost a přeju hodně zdaru při případným dalším pokusu.